sem! Co to je? Z takový pozice nedat koš, to si snad dělá srandu, ne? Co se snažil? Snažil. Snaha nestačí. Jako musíš víc trénovat, jinak se na to vykašlí, to nemá smysl. Víš, radši rád tady ven kuličky. Tak, tečka, konec, toto já nebudu pískat. Nazdar. Nezavírejte oči před tím, když hráči v dětských kategoriích diskutují s rozhodčím. Může se to obrátit proti vám. Podporujte čistý basket. Bez agrese, s respektem, kvůli dětem. Bezfaulu.cz